teď se bude přijíždět Kláda podél, a ona říkala hoblovaná, takže dobrá. Ale pak ať ti tam někomu neustřeli. Je to, jak se bude rozdobat ty cesty. Ty tu se budou rozdobat ty cesty. Vlevo a vpravo potom. Bylo dobré teďkom. Jde do našího. Dobře. Hned bude doleva za chvilku. Bacha Davide. Je tačka za náma? Je vlastník za náma?